takie rytma. Może tak bit? To se vám líbí a doufám, že líbit se vám bude i tahle ta choroška, kterou pro vás připravila Gabriela Kristen a k tomu minidisko pokročilý a jmenuje se Zima je veliká. Zima, zima všude je veliká, všude sníh, všecko loď na tři zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílá, cukroví, severá, ta si to, útom tu se hotoví. Zima, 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 zima je, zima je, zima je vlastně, zima je na poli, na štrci, a dnes noc nevěří, na zemi, na živu jsme se, hodíme se, hledíme se, zima je, zima je, zima je tady, zima je ve městě, zima je všem, tak na kuchu je děti jsou rády, s tím nezájí vítat. Kenji. Začala zvát tyto skupiny. I want to do something.
čtyřleté dítě veterinářské kolečka. Mezi nás pozvu je doktor Radislav Mojžíšek, místostarosta města Orlová. Takže Kavka a ostatní holky přijdou tady za námi. Společná děkovačka, tohle tady ještě nebylo. Čokolady.